Takže druhý pokus s tunerem. No a zdá se, po té, co jsem hledal na internetu, že ten tuner prostě, jak má nízkou spotřebu, tak se uvádí do nějakého režimu spánku. Takže na ty tlačítka nereaguje až tak chaoticky, ale v podstatě pokud od posledního stisku klávesy uplyne vteřina nebo déle, tak je ten tuner potřeba probudit. Takže i když se v návodu nic nepíše, tak například zapnutí a vypnutí tuneru by mělo být krátkým stiskem tlačítka tune, ale vidíte, že se nic nestalo a myslí si člověk potom, že to nefunguje. Ale ve skutečnosti je potřeba prvně ťuknout do nějaký klávesy a pak do 1 vteřiny zvolit tu funkci. Takže udělám ťuk, tím ho probudím a teď jsem zmáčkl podruhý a už to reaguje. Naťuknu ho a probudí se a už to funguje. Naťuknu a funguje. Když to dělám rychle za sebou, tak ten tuner nestačí usnout. Takže když to dělám za méně než vteřinu, tak to funguje pořád. Naťuknu a teď už přepínám a funguje neustále. Ale jakmile si dám delší pauzu, tak už zase zmáčknutím tune se nic neděje. Úplně stejně to funguje s paměťovým laděním. To by mělo proběhnout vlastně krátkým podržením tune. Nic se nestalo. Podržím, nic se nestalo. Ale když ho naťuknu a pak podržím, tak proběhne. Naťuknu a podržím, proběhne. Úplně stejně to potom funguje s plným laděním. To by mělo proběhnout tak, že podržím dlouho tlačítko tune. Nic se nestalo. Jo? A zdá se, jako kdyby to nefungovalo. Podržím tlačítko, nic se nestalo. Ale když ho naťuknu, ťuk, a pak podržím, tak paměťový ladění běhá, teda ne paměťový, plný ladění běhá naprosto bez problémů. Takže se nakonec zdá, že ten tuner funguje naprosto normálně, nechová se nepředvídatelně, jo, už máme naladěno, ale prostě jenom jak je určený pro portable operace a nízkou spotřebu, tak zřejmě po 1 vteřině přechází do něčeho, co se dá nazývat režim spánku, a ten tuner je potřeba probudit krátkým ťuknutím na nějakou klávesu. Nezkoušel jsem, jestli to funguje i na jinou klávesu než tune, ale prostě pokud před tou požadovanou operací krátce ťuknu do tune, tak pak už funguje na první ťuknutí naprosto všechno. Ťuk a teď aktivace, funguje bez problémů. Úplně všechno. Ale jak si dám pauzu, už to nefunguje, je potřeba takzvaně naťuknout a teď už to funguje zase. Takže se nakonec zdá, že když se člověk zvykne na tuhle vlastnost, tak ten tuner je plně v pořádku.